Dobrý den, snad, snad tady už nahráváme, takže zkusíme dneska pokračovat v tom, co jsem slíbil minulé, to znamená, budeme si tady chvilku hrát s tou energetickou bilancí v elektromagnetickém poli která se teda, já tamhle minule jsem to možná ani nezmínil, prostě jmenuje se teda podle, podle většinou to najdete jako pointingů v teorém, je ovšem, je ovšem, faktem, že v těch dobách, jak, jak prostě ta komunikace mezi vědci nebyla úplně, úplně dobrá, protože samozřejmě ne, neexistoval Google a pod, podobné podobný věci, takže o sobě moc nevěděli a teda, ale dneska už se moc dobře ví, že umov, umov měl vlastně strašně podobnou relaci v úplně stejný čas. Takže se to asi správně by mělo nazývat témahle dvěma jménama. No nicméně, pro nás je nejpodstatnější teda ten, ten, fyzikální, ten fyzikální obsah tohohle vztahu. Minule jsme si toho tady rozebírali a já bych tady teďka ukázal pár takových příkladů, aby jsme, řekněme si, ověřili, jak, jak, jak celá tahle ta formulka funguje. Respektive, jak, to, jak je to tedy s tím přenosem energie v elektromagnetickém poli. A vezměme si nejdřív ten e, takový systém, který, který velmi dobře známe, a to je elektrostatika. Jo, to znamená, mějme nějaký systém, který je elektrostatického typu, a takový ten nejzákladnější, který si asi umíme představit, tak, je, tak jsou dva náboje. Představte si, že máte náboj Q. A tady někde takhle úplně daleko jo, je náboj prostě nějaké Q, a já to napíšu možná takhle Q2 a Q1. A nechť, tohle je ta naše úloha, kterou jsme, kterou jsme začínali někde, někde na, na, hned v prvních přednáškách elektrostatiky. A my jsme se ptali, a kolik energie je obsaženo v tom elektrostatickém poli. A jestli si vzpomínáte, co jsme dělali. My jsme řekli, no, tenhle ten náboj je v nekonečnu. A my ho vezmeme a takhle ho posuneme sem a ono nás to stojí nějakou sílu, nebo naopak, když mají opačnou polaritu, tak nás to přitahuje, takže nám to dokonce dává nějakou energii. A každopádně takhle jsme počítali tu energii, která je v tom systému obsažená. Jo? A vedlo to na ty známé relace, prostě, že to bylo buď nábojová hustota krát, krát potenciál integrovaný přes objem, anebo to byla vlastně tamhle ta formulka jedna polovina epsilon e na druhou. Tady v našem případě by to bylo epsilon nula, řekněme, protože tady máme, předpokládejme, že jsme ve vaku a nepolarizujeme žádné materiály. Tak, ale pojďme si, pojďme, si na to, pojďme si na to odpovědět na, na vlastně na to, co my víme, jak to má dopadnout. Eh, tak pojďme si, na to, pojďme si ukázat, jak ona se tam ta energie vlastně dostane do toho systému, protože my jsme my jsme vlastně tou tou elektrostatickou energií, kterou jsme teda měli na mysli eh, třeba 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 takovouhle energii. Tak já tady napíšu takhle, že to je nějaká statická energie. Ta je to, takhle, takhle to můžu počítat jenom v případě, že ty náboje striktně stojí. Jo, protože to byla statika. Jo. Ne, nesmí se úplně pohybovat, ale my jsme si říkali, no když tímhle budu pohybovat hodně pomalinku, tak jakoby je to bezpečné, já to takhle pohnu s tím sem, teď to zastavím a v tu chvíli můžu spočítat tohle a zjistím, že je to skutečně ta, ta práce, kterou jsem musel vykonat. A teď pojďme se podívat, jak došlo k tomu transferu té energie, protože on to byl dynamický jev. Jo? Prostě, když bychom se podívali úplně detailně, tak bez ohledu na to, jak pomalu jsme s tím hýbali, tak to byl dynamický jev. Tak a na to by nám měla odpovědět tahle formule, která je úplně správně. Jo, ta, ta, prostě, ta je schopná prostě se poprat s úplnou dynamikou toho elektromagnetického systému. Takže a ta formule nám vlastně říká, pokud někdo dodával jako energii do toho systému, tak to musel být tamhle ten člen E krát Nic jiného do toho systému neumí dodávat energii. No a my asi už tušíme, co se stane. No tak podívejte se, já začnu s tímhle nábojem takhle pohybovat. No co se stane? Samozřejmě se tady okamžitě vytvoří proudová hustota. Podle naší definice řekněme si, že jsou to bodové náboje nebo nějaké velice, velice malinké kuličky. A jak ono to bude vypadat? Tak tady bude nějaká proudová hustota J2, která bude k V2, V2, Dirak R minus R2. Takhle bude vypadat ta proudová hustota. Tadyhle bude takhle šipka. Samozřejmě tady to V2 klidně může záviset na čase, to R2 závisí na čase, to je nám celkem jedno. Klidně si to představte, ať to máme hodně jednoduché, že se to pohybuje rovnoměrně přímočaře nějakou velice, velice malou rychlostí. Jo, aby, aby se nám tam neděly nějaké šílenosti, aby třeba ten, ten náboj nějak hodně nezačal vyzařovat. Jo, když by začal, protože kdyby jsme ho urychlili, tak to si pak budeme ukazovat v poli 2, kdyby jsme ten náboj urychlili, tak on začne zářit. No, ale pojďme se podívat na tuhle jednodušší situaci. A teď, co, co my máme vlastně zjistit? No tak my, my, tušíme, že v tohle teďka, když tenhle náboj, představte si, že, že třeba jsou se stejnými znamenky, takže se odpuzují. Tak my musíme tady ho chytnout do nějaké pinzety nebo do ruky a silou ho tlačit k, tady k tomu náboji, a ta moje ruka teda do toho systému dodává sílu, dodává nějakou energii a tu spočítám, protože já jsem v tuhle tu chvíli teďka ten zdroj té, té energie a já ji spočítám takhle, že jo? Tohle by měla být ta energie, kterou do toho dodává, nebo tohle je konkrétně výkon, jo, kterým, kterým, působím tu, nebo kterým tam dodávám tu energii v čase. Tak a tohle to bude mít tedy dvě, dvě složky, tak nezapomínejme na to, tohle je prostě skutečně kompletní E a kompletní J toho systému, takže my tady máme ve skutečnosti dvě pole, Jo? Jedno pole, které budí tenhle statický náboj, a jedno pole, které budí tenhle pohybující se náboj. Já teďka přijmu takovou představu, že ta pole, konkrétně to E, je pořád ale toho elektrostatického charakteru. Protože tady s tím pohybu skutečně velice, velice má, pomalinku. Proč, proč to teďka říkám? No, samozřejmě, kdybych s tím pohnul strašně rychle, tak tenhle proud kolem sebe začne vytvářet proměné magnetické pole, to začne modifikovat elektrické pole. Jo, a už to není prostě elektrostatická úloha. Ale za předpokladu, že tím pohybu velice, velice pomalinku, tak prakticky tady uvidím kulombovské pole kolem těch, těch dvou nábojů a ty, ty, ta pole se k sobě nějak takhle jako přibližují. No, nic, nic, jako zvláštního. Takže já bych tady asi měl napsat nějakou takovouhle formulku. Tady bude tedy E1 krát je 2 dv minus integrál E2 krát je 2 dv. Teď doufám že, že doufám, že ta notace je jasná. Prostě celkové pole je součtem pole od tohohle náboje a od tohohle náboje. Tak, my bychom tady asi už měli i, i, i z, nějaké, jako, z nějakého náhledu e, elektrostatického, bychom měli asi odtušit, že tenhle, tenhle člen by asi neměl dodávat žádný výkon. Proč? Protože to je vlastně e, to, řekněme, výkon, který, který generuje ten náboj sám na sobě. Jo, protože to pole E2 to bylo generované samotným tímhle nábojem. Tyhle self interakce asi víme, že že, že rozhodně negenerujou nic, jo? a je to a je to naprosto je to samozřejmě pravda, tohle to bude nula. A, a můžeme si to i představit, proč je to nula. Tak představte si, že ten že ten náboj je nějaká, nějaká, jako je to kulička ve skutečnosti, ale hodně, hodně malinká kulička. A my si teďka řekneme, no tak dobře, tak nechtě na ní takhle třeba rovnoměrně rozložen nějaký náboj, to je celkem jedno, můžeme si ho tam takhle dát. A my, ho, my, my tady to akorát bereme, že jsme tu kuličku smrskli do strašně malinkých rozměrů. Jo. No a teďka, co se stane s tím, když se tohle začne pohybovat? No tak kaž, v každém tady to místě se samozřejmě takhle jakoby virtuálně vytvoří proudová hustota. Jo, takhle. Takhle bude vypadat ta proudová hustota z tohohle z náboje, Podle přesně podle tohohle vztahu, akorát, že ho beru lokálně v každém bodě. No ale jak vypadá pole? Tohle E2, které generuje tenhle náboj, no to je prostě normální kulombovské pole. Jo, takhle. Takhle vypadá kulombovské pole. Asi není těžké rozmyslet, že to se přesně kvůli té symetrii zruší. Jo, ten integrál je prostě nula a je to správně. Prostě ten náboj nemůže působit sám na sebe. Jo, to, by bylo, to by bylo opravdu hodně divné. Tak. Takže ten, tohle to můžeme škrtnout, to se neuplatňuje a máme tedy... Tu formulku tady, a to je minus integrál v, a tady bude e1. A teď si sem už můžeme takhle dosadit klidně to, tohle, tohle, to, tuhle tu formuli k v2, v2, dyrak. R minus R2 dV. S těmihle, s těmihle integrály umíme jednoduše pracovat, máme tam Dirac deltu, takže tady asi jak to bude vypadat, tohle to je pole E1 v místě toho druhého náboje, krát V2, krát a tady bude Q2. Takhle, takhle vypadá výsledek toho integrálu. A to je, to, je, to je samozřejmě něco, co jasně jako tušíme, jo? Co, co tady vlastně máme teďka. Podívejte se, tak tohle je přece kulombovská síla, která působí na ten náboj 2. Jo? Pole od prvního krát náboj druhého, to je prostě kulombovská síla. Takže já určitě můžu napsat, že tohle se rovná minus. A tady můžu napsat, tohle je F a já to, jak to teďka napsat, něco jako f od prvního na druhý krát v2. Něco, něco takového bych mohl napsat. Dobře, tak to je, to je, řekněme, ta levá strana toho pointingova teorému. Teď pojďme si roz, rozšifrovat tu pravou stranu. Tak říkal jsem, ten náboj se pohybuje strašně pomalu, takže teď mi věřte, že takový náboj, pokud by se, a mimochodem, pokud by se pohyboval i libovolnou rychlostí, ale rovnoměrně přímočaře, tak nemůže vyzařovat. Jo? A to znamená ten, ten, tok pointingova vektoru nebo tok výkonu, který by odcházel od toho náboje někam do nekonečna, tak ten se tady neuplatňuje. Jo, takže tamhle ten, ten člen můžu škrtnout. Ztráty tady žádné evidentně nemám. Jsou to dva náboje ve vaku. A to znamená, mám tady jenom, tu, mám tady jenom úplně ten poslední člen na pravé straně. No a my se teda můžeme, my, my se můžeme, my asi tušíme, co, co tamhle je, takže my máme vlastně takovouhle formulku: e krát je, dv je. D podle DT, a já tady napíšu teďka to nějak symbolicky, elektrická energie plus magnetická energie a její časová derivace je rovna tomu výkonu. A přitom tyhle ty energie elektrická a magnetická, ty mají strašně podobný, nebo ty mají stejný tvar, jako měli kdysi ve statice. Jo? Taky ve statice jsme, jsme si psali, že to byla jedna polovina epsilon 0 E E na druhou DV. Takhle jsme si taky ve statice zaváděli ve vaku, že by byla ta energie. Dokonce jsme si dokazovali, že ve statickém poli tyhle dvě věci jsou striktně ekvivalentní, až na nějaké ty self-energie těch nábojů, které stejně jsme zahazovali. Jo? A prosím vás, jenom důležitá věc, v dynamickém poli, když máte nějaké časové změny, tak tahle ekvivalence neplatí. Jo? To není pravda, že by tohle se rovnalo tomuhle. To platilo jenom ve statice. Nebo v nějakých velmi, velmi pomalu se měnících polích. Tak, ale pojďme, pojďme tedy dál. A my potřebujeme teďka z toho dostat tuhle energii, takže to je celkem jasné, tady to je výkonová rovnice. Takže my si řekneme, no a kolik nás teda, kolik, kolik energie to stálo, když jsme ten, když jsme ten náboj dostali odsuť někam do té konečné pozice. Já nevím, kde byla ta konečná pozice, ale řekněme někde blízko tady tomu náboji. Takže já si řeknu, no a kolik mě to teda stálo energie? No, tak řekněme, že budu integrovat ten výkon v čase a budu ho integrovat třeba od minus nekonečna do nějakého velkého T. A tady bude ten výkon E krát je DV. No a to se přímo musí rovnat takovéhle věci VE. T minus V E v minus nekonečnu, teď ty, ty, argumenty jsou prosím v čase, V M a tady bude T minus V Magnetická v mínus nekonečnu. To mínus nekonečno je nějaký jako můj počátek času. Prostě to byla ta, to byla ta historie, kdy, ten, kdy, ten, kdy tady ten náboj byl v nekonečnu, stál tam a já jsem s ním začal pohybovat a v čase velké té jsem se zastavil. Jo? Takže tady mi to ukazuje, že tohle to by měla být tedy nějaká formule rovná energii, kterou mě celý ten je vstál. Krásně tady vidíte, že samozřejmě ta, e, ta tahle ta rovnice ví jenom o té výkonové bilanci na tom začátku a na konci, když to takhle si integruju. Jí nezajímá, jak se ten proces udál. Prostě na začátku byla nějaká energie, na konci byla nějaká energie a ta tam byla dodaná pomocí nějakého klidně v čase se divně měnícího výkonu, ale mě zajímá jenom ten, ty, ty dva stavy na začátku a na konci, jo? pokud to takhle, takhle integruju. Tak a pojďme tedy, pojďme tedy si z, zintegrovat tuhle tu věc. Já to tady takhle si půjčím tak nějakou šipku a já teďka zkusím tedy tohle zintegrovat. A jak ono to bude? Tady bude integrál minus ten integrál možná si napíšme trošku dolů. Minus integrál tady bude od minus nekonečna do t a bude tady f 1, 2 krát v2 dt. Takhle, to je, to je integrál z tohohle přes ten čas, jo, který jsem tamhle udělal. Tady, pardon, tady jsem samozřejmě zapomněl to dt. A to vidíte, že asi dopadne, dopadne nějak rozumně. Podívejte se, co já tady dělám. No, tady ta rychlost krát ten čas, to je přece dráha, po které integruju. Jo? Takže tohle se přece nutně rovná mínus integrálu a já teďka to tady napíšu nějak jako zase, sice od mínus jako já tady napíšu takhle z nějakého bodu A do bodu B tady bude F1 2, to je samozřejmě funkcí nějakého R krát DL, jo? Tady to DL to je V2DT. No ale tohle tu formuli už jako hodně dobře známe. Co je to síla integrovaná podráze? No, to je práce, kterou konala ta síla. Jo? A a teď, když tady mám to mínus, tak to je práce, kterou jsem konal já tou rukou, když jsem do toho tlačil. Jo? Takhle by to byla práce konaná tou sílou. Kde je bod A? No, tady je bod A, a řekněme někde tady je pak bod B. Jo, do toho jsem to dotáhl potom. A je mi celkem jedno, po jaké dráze. Děl, zjednodušili jsme si to, nechtě to přímka prostě a ten náboj se pohyboval rovnoměrně přímo čaře třeba. No ale teďka už vidíme, že tohleto tedy je práce, kterou, kterou, kterou jsem vykonal já tou rukou. A čemu ona se rovná? Podívejte. Tak rozmysleme si to. Na začátku toho jevu se nic nepohybovalo. No ale dobře, v tu chvíli tohle je nula. Přece tam žádné magnetické pole nebylo na začátku. Na konci toho pohybu se zase nic nepohybovalo. Takže tam prostě zase žádné magnetické pole nebylo. Čili mám tady jenom takhle ty dvě energie. A to už, to už jako nám přijde docela rozumné, to znamená práce, kterou jsem já vykonal, tak je rovna rozdílu těchto energií. A ten rozdíl těchto energií, já, já, bych, já bych si to ještě jenom napsal, možná jak to vypadá. Co je tahle ta energie? tahle ta energie, to byly ty náboje strašně rozseparované a to byly vlastně jenom součet self-energií těch nábojů. To je self-energie tohodle náboje plus self-energie tohodle náboje a vlastně žádná interakční energie, protože oni jsou od sebe nekonečně daleko. Jo? Každý je sám za sebe. Takže tohleto, když to budou bodové náboje, tak dokonce bude nekonečno, ale je to celkem jedno, to jsme říkali, to je ta statická self-energie bodových nábojů, kterou prostě zahazujeme. Jo? Ta je nezajímavá. No, a tohleto bude co? To bude taky, ta, takže tohleto je ta V-Self, a tohleto samozřejmě taky obsahuje ten člen V-Self, plus ale tu interakční energii. Která je, když, jsme, když, jsme, když bychom si to představovali, oni nám, buď na, tady nás to třeba, když jsou oba kladné, tak nás něco jako um, musí, musíme jak vynaložit nějakou sílu, aby jsme přitlačili k sobě. No a to je ta interakční energie, tady se to krásně odečte, ty self-termy. Takže tahle ta práce, kterou jsem vykonal, ta je přímo rovná té interakční energii. A jak bychom ji spočítali, třeba. Takhle, v tom finálním vztahu, v tom finálním stavu, kde všechno stojí a dokonale platí statika, tak takhle bychom spočítali, já to tady takhle napíšu, tohle je v int, kdy ten náboj k v2 je v b. Jo? Tak přesně takhle bychom ji spočítali. Kdyby jsme spočítali tuhle, to je jenom prosím vás retrospektiva do elektrostatiky, kdyby jsme spočítali tuhle energii, tak ještě dostaneme ty self energie. Jo? Ale tak doufám, že, doufám, že je, to, je to teďka jasné, jak jsme, jak jsme, tam to dostali. Pokud ne, tak rovnou, když tak prosím říkejte, povídejte. <tějte> Rozhodně. Tady to během toho pohybu, tady to byly nenulové, tady, tady, to, tady ten člen, tady ten ne, že jo, tady ten byl, ale tady ten člen, když se jakoby té měnilo, tak tam nějaká magnetická energie samozřejmě byla, ale pak se to jednou zastavilo a ona zase zanikla. A... Tak, předpokládali jsme přesně, přesně to, že integrál, a teď já tady napíšu důležitou věc, přes S nekonečno, jo, to znamená přes nějakou obrovskou plochu, která, která obklopuje všechno, tak jsem, tak jsem řekl, že v tomhle případě tenhle integrál je roven nule. A řekl jsem to z toho důvodu, že já tvrdím, že když tehle ten náboj se pohybuje velice pomalu a ideálně, když se pohybuje rovnoměrně přímo tak tady ty pole budou jako jedna lomeno R na druhou a jako jedna lomeno R na druhou. Jo? Takže to prostě zanikne. Kdybych, kdybych ale to se dozvíme až v elektrodynamice, kdyby jsme, kdyby jsme tady tím nábojem dělali nějaký fakt jako rostodivný, zrychlený pohyb, tak on začne vyzařovat. A tady by to dopadlo takhle. No ale v tu chvíli bych tenhle člen nesměl zahodit. Jo? Ale teďka si to můžu dovolit, protože s tím hýbu prostě strašně pomalu. Tak, takže to byl takový, takový jako kvazi, řekněme, kvazi elektrostatika, která pak přešla nějakou statiku, elektrostatiku a vidíme, že, že, to, že to, nějak spolu, spolu, souhlasí. Tak, teď jsme měli ten teď, případ, který už, jsme, který už jsme tady řešili, takže ho napíšu, napíšu jenom, jenom jako ve zrychleném řízení řekněme, že pořád platí, pořád platí tenhle ten vztah, já si ho tady radši takhle opíšu, tady bude E krát J, D, V, D, T a to se rovná tedy tady tomu, já to tady napíšu takhle, delta V, E plus delta V, M, Jo, kde vždycky, to jsou přesně tamhle ty, ty, ty rozdíly. Jo. VET minus VE nekonečno plus VMT minus VM nekonečno. A teďka případ, který jsme už si tady jako rozšifrovali, ale tak jenom, jenom ho připomenu, máme prostě nějaký, nějakou, nějakou smyčku takhle proudu Jo, tady, máme nějakou, tady máme takhle nějaký tekoucí prout, já to tady takhle uzavřu. A ten prout závisí na čase, řekněme, že já to napíšu možná takhle, tady jsem ho začal něčím budit, nějakou, nějakou divnou věcí, prostě nějakým zdrojem jsem tam začal prohánět prout. A co se, co se začalo dít? No tak, tak, to je to, co jsem, to tohle to už jsem tady řešil, takže na začátku tam žádný prout nebyl. Jo? To znamená i tahle, ta, takže pojďme si to rozebrat. Tahle ta energie určitě na počátku byla nulová, a tahle energie byla na počátku taky nulová, protože tam prostě nebylo nic v tom systému. Teď, já jsem ten prout nechal na, na, naběhnout, z, prostě na, řekněme, po nějaké, lineární fun, po nějaké lineární funkci jsem ho nechal naběhnout do nějaké konečné, do nějaké konečné fáze, to znamená, řekněme, že IT vypadalo, já, já, a ne, já to udělám takhle. Prostě, ale mohl bych to udělat pozvolně. Prostě nějak, řekněme, že ho takhle nechám naběhnout, ať, to, ať tam nejsou žádné jako zlomy hrozné. A co se tady dělo? No tak, když ten proud takhle rostl, tak on pořád jakoby roste až, až do nějaké asymptoty. Tak co se tady dělo? Tady byl samozřejmě nějaký proměný tok, Jo, tady bylo určitě DF podle DT, to znamená tam se začalo indukovat nějaké napětí z Faradayova zákona. A tohle, a tohle je to napětí, nebo tohle je to elektrické pole, které tady najednou začne existovat. Kdykoliv začnu prostě trošičku měnit ten proud, to znamená tohle to podle DT generuje tohle to E, to je je samozřejmě ten proud v té, té smyčce. A teďka ten, ten to, to znamená. Tady je nějaké elektrické i magnetické pole během toho jevu. Tady, tady prostě existuje E i H. Samozřejmě zase jsou to ta na, nechám to nabíhat velice pozvolně. Takže zase zahazuji ten ten integrál s pointingového vektoru, protože to předpokládám, že to nezáří. No a tady to nechám naběhnout a tady řekněme takhle někde jako v nekonečnu. Tady takhle někde v nekonečnu se stane to, že už je tady E se rovná 0 a je tady jenom nějaké fixní pole H, které generuje ta, ta cívka v tom svém ustáleném stavu, kdy ten proud už je konstantní. Jo, a tohle to se stane teda v nějakém nekonečně dlouhém čase. Jo? Jo, představte, si, představte si to třeba tak, a tuhle tu úlohu jsme tady řešili, aby jsme to měli nějak, nějak jako hezky, hezky e, rozmyšlené, tak představte si, že tady je odpor a já to takhle natvrdo připojím ke zdroji konstantního napětí V0. Tak nejdřív je tam nějaký přechodák, že ta cívka se brání průchodu toho proudu a bude to vlastně vypadat přesně takhle. A tady ten finální proud, to jsme si říkali, tady to bude I, bude V0 lomeno R. Jo, tam, protože ta cívka už se uklidnila, je to de facto skrat pro nás a všechno je to jenom, všechno, a řídí ten, ten proud jenom ten odpor. Tak, ale během toho času, kdy tam byl ten divný přechodák, tak tady samozřejmě existovalo elektrické pole, které tam dodávalo tu energii, jo, skrze tady ten zdroj, ten musel prostě konat práci, No a takže během té doby tam určitě bylo nějaké VE, ale zase na začátku a na konci je nulové. Jo? Protože já to nechám uklidnit až do toho stacionárního stavu. V tu chvíli DFI podle DT je nula. Tohle to zahodím, protože žádná ele elektrická energie mi v tom systému nezůstala. No ale zůstane mi co? Jenom VM v tom konečném čase. No ale to je přesně to, co, to, co jsme chtěli. Jo? Prostě, a jak bychom ji spočítali? No v tom konečném čase bych mohl spočítat VM. T jako třeba jedna polovina integrál, a tady napíšu takhle ještě mi 0 z B na druhou DV, anebo jedna polovina A krát je takhle. DV. Zase připomínám, tahle striktní ekvivalence platí pouze ve statickém poli. Rozhodně neplatí v plně dynamickém poli. Jo? Takže to by bylo na konci, na konci toho jevu. Tak pojďme si, zkusit, pojďme si teďka zkusit nějaký, nějaký další, další případ. Takže tady jsme si ověřili zkrátka, že pointingův eh, teorem platí v rámci v rámci elektrostatiky a magnetostatiky. A teďka zkusíme něco dalšího. Teď někde mezi elektrostatikou a magnetostatikou jsme narazili na stacionární proudové pole, a ve stacionárním proudovém poli. Byla jedna z těch základních úloh úloha na elektrický odpor. A samozřejmě jsme si taky říkali, že v tom elektrickém odporu se ztrácí výkon jo, a mění se tam v teplo, když tím odporem prochází proud. Čili tady budeme mít co dočinění s tím prostředním členem na, na pravé straně, to je to sigma E na druhou. A teď my se můžeme zase ptát, jak se tam to teplo, nebo jak se dostal tam do toho odporu ten výkon, který se tam následně mění v teplo? Tak pojďme zkusit skutečně nějakou velmi elementární úlohu. Takže měj, představme si takovouhle, takovouhle věc. Máme nějaký vodič, takhle. A je, je velice dlouhý. Jo? Prostě teďka koukáme na kus nějakého obvodu, který tady se takhle všude samozřejmě někde uzavírá, ale my koukáme na jeho malý kousek. A, ta, a z tohohle našeho pohledu je to vlastně přímý vodič a není tam nic jako moc speciálního kolem. Tak a představte si, že v tom vodiči takhle teče proudová hustota, je a řekněme, naorientujme si ji tak, aby to bylo samozřejmě cylindricky nějak symetrické, tak necht tohle teče do z. Jo? To, a samozřejmě osu, eh, osu zetovou dám takhle jo, takhle tady dám zetovou osu. Tak, co Pojďme, pojďme zkusit si napsat, jak by mohla vypadat ta proudová, ta, ta proudová hustota. JZ. z, když bychom tady vzali nějaký poloměr a, tak to by mohl být nějaký proud, který tam teče, lomeno tedy p a na druhou. Něco, něco takového. Prostě proud na plochu je proudová hustota. A předpokládejme, že je rovnoměrně rozložená v tom, v, tom, v tom, drátu, to znamená, automaticky předpokládáme, že se to nemění v čase ten proud. Jo, protože kdyby se měnil v čase, tak, tak, asi tušíme, že do toho dobrého vodiče ten proud se bude snažit být co nejvíc na povrchu. Jo, to jsme si ukazovali u té difúzní rovnice. Tak ale je, nechtě to prostě skutečně pole stacionárního proudu, který se nemění v čase. Tak. To znamená, že když pokud, pokud, tady vevnitř je nějaká, nějaká, vodivost sigma, no tak určitě platí, určitě platí tenhle ten, vztah, JZ je, sigma EZ. To znamená, že vevnitř v tom vodiči existuje evidentně nějaké elektrické pole. A to EZ je tedy, i lomeno sigma pi a na druhou. Teď mimo, mimo tuhle úlohu, která je, řekněme, tohle to je ta úloha pro stacionární proud a Ohmův zákon, tak zcela mimo tuto úlohu, protože je to statika, stojí magnetické pole. Jo? Tady teče nějaký proud a je stacionární, takže platí magnetostatika a určitě tehle drát kolem sebe generuje magnetické pole. To je celkem zřejmé. Jak bude vypadat to pole pro ro větší než A? To znamená, chci se, ptám se na to, jak vypadá pole venku z toho vodiče. Přesně tak tady bude, anebo si to napišme pro H, je to celkem, je to celkem asi jednodušší, nebudeme tady muset mít to minula. Mí po, předpokládejme, že to je celé že to je celé nemagnetické, to znamená, je to třeba nějaká měď, jo, takže ta diamagnetická reakce jako extrémně slabá. No a teď bychom si mohli říct, jak bude orientován to pole. Asi když máme takhle Z, tak to bude do F. Takže tady bude existovat nějaké H F. A to bude i, i lomeno 2 pi ro, Něco takového. Bude, bude, to je z ampérova zákona, jsme si půjčili. Dobrá. A teďka, teďka možná První, první krok. Tak nás by zajímalo, představme si, že jsme si vysekli z toho, z toho, nekoneč, z toho, z toho, z toho obvodu, který, pro, prosím, jenom to, to jenom vždycky se snažím připomenout ty věci, které by, by pro nás měly být jasné. Ten obvod samozřejmě musel být uzavřený, jo? jinak by v něm nemohl téct stacionární prout. Ale my koukáme jenom na velice krátký úsek toho obvodu. Tak nech tohle je třeba nějaká délka L. A my se můžeme ptát, a kolik je tady výkon, který se, který se ztrácí v čase? Jo, tak tady bude nějaké p lost. A jak, mi, jak, jak se počítá tenhle výkon? No, takhle. Sigma E na druhou. Jo, takhle se spočítá ten výkon. Takže tady bude V, sigma E na druhou, DV. Co je ten můj objem? No, to je tenhle ten válec. Jo, tam je přece to E a tam strát, tam je, tam je vevnitř ta sigma. To pole je zcela homogenní, takže tady rovnou můžu napsat, tohle to je V krát sigma krát E na druhou a E na druhou mám tady, takže to je I na druhou lomeno sigma na druhou a tady bude tohleto P a na Druhou takhle na druhou takhle. Tak samozřejmě já si to tedy ještě nějak upravím. Já si to přepíšu takhle. Tady to je objem krát i na druhou lomeno sigma. Tady ty dvě sigmy jsem si dal k sobě. Tady to je průřez toho vodiče, že jo. To je průřez vodiče na druhou, takže tady to je S na druhou, bych takhle asi mohl napsat. Cože, cože, ještě jednou? Ne, to jo, ale tady to PA na druhou je, je průřez toho vodiče. Jo? Takže tady jsem napsal S na druhou. E, jo, to, to dá, to dá, to je v pořádku. Jo, protože taky bych přece mohl počítat tohleto jako integrál z je na druhou lomeno sigma dv. To je to tež. A to je, to je přesně, co se nám tady jako vyjevilo. Tohle je to, ten integrál z je na druhou dv lomeno sigma. Jo? Tak samozřejmě tohle je, jak to vypadá, tohle to je s krát nějaké l, ten objem. Čili ty SK se mi tady pokrátí a dostanu, dostanu, co? Dostanu tady I na druhou krát jedna, nebo ne, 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 jedna. Tady bude L lomeno sigma S. Něco takového. Jo, pokud to, na to říkám dobře. Tady ty S se mi poškrtaly sigma L I na druhou. No ale tohleto, podívejte se, jak, co to je. To je odpor, jasně. Jo, to je, to je v pořádku, takovouhle formuli jsme asi tak nějak čekali. Tak a teďka, to máme tedy tu, ten prostřední člen na pravé straně. Ale teď je hrozně důležité, kde jsme tam, jako odkaď tam přišel tenhle výkon. Tady se evidentně něco pálí v teplou. A teď samozřejmě na snadě se zeptá dobře, kde se to tam vzalo. No, tak mohl by mi někdo říct, kde se to tam vzalo? Tak první věc, D podle DT je nula. Takže určitě to tamhle za to nemůžou nějaké elektrické a magnetické energie. To ne, to ne, to ne. Vůbec ne, vůbec ne, vůbec ne. Kde se tam vzal ten, ten, výkon? No, kdo tam dodal tenhle ten výkon? Teda? Tak, tak, někde musel být zdroj, který ho tam jako tlačil ten proud. a musel dodávat tuhle energii, která se prostě pálí v teple a nemám, není to perpetu mobile. Takže prostě někdo musel dodávat tu energii a dodávali zdroj. Dodávalý zdroj, tamhle E krát je source, ale my tady nemáme žádné je source. Protože to je source je někde daleko od nás, jo. Tady podívejte se, jak to jak by to ve skutečnosti muselo vypadat. O, ve skutečnosti to bylo třeba takhle. Já to já to nakreslím ještě úplně úplně jako úplně řekněme tou naší úlohou. Tady máme tu kádinku, takhle tam máme ty dvě elektrody, teďka tady byl takhle nějaký obvod. Tady to, teďka napíšu, tohle, tohle, mělo sigma jdoucí k nekonečnu, tohle byl dokonalý vodič, řekněme. A tady takhle to bylo napojené tady na ten strátový vodič. Takhle. Takhle to vypadalo ten obvod. Jo? A tohle všechno byly dokonalé vodiče sigma jdoucí k nekonečnu, ale tohle ne, tohle bylo sigma nějaké, jo, třeba se rovná nějaké sigma nula. Ta, tohle to je ten náš kus toho vodiče. A teď jediné ale místo, kde existuje nějaké je yeah source, je tady. Tam jsou nějaké reálné zdroje, tady vevnitř. Jenže když já tady počítám tu energetickou bilanci, tak mě přece nikdo nemůže nutit. Takže já bych, tak, tak možná si to pojďme rozebrat. Já bych určitě jako ten objem V mohl vzít tenhle objem. Jo? A pak v mém objemu se skutečně nachází zdroj. Jo, tamhle to tam, e krát je source. To je tady někde lokalizované v té kádince. Ale mě nikdo nesmí zakázat, abych si ten objem vzal jenom takovýhle. To mi prostě nikdo nesmí zakázat. Támhle to platí pro libovolný objem a jeho obalovou plochu. A teďka se teda ptám, kde se tam vzal ten výkon. Protože tady evidentně něco pálím v teple. Ale, tak, ale nemám tam žádné, žádný zdroj. No, to tam přiteklo tím pointingovým vektorem E krát H. Jo? Ten je totiž nenulový. A podívejte se, jak vypadá E krát H. Ono není úplně divné, že E krát H je nenulové. Jo? A teď pojďme si to tady, si to tady tady spočítat. Takže jak vypadá E vektorově H a bavme se o tom, že jsme, tady teďka to budu počítat, na povrchu toho válce, jo? Tak, tady by mě teďka dcera, dcera vynadala, že neumím psát správně písmenka. Tak, a tohle to tedy, pojďme si to spočítat těsně na povrchu tohodle válcového vodiče. Tak, to vypadá dobře. Jak vypadá E vektorově z H? Tak E, tak e jde do Z a... H do φ, takže když si to takhle představíme, takhle máme z, takhle kolem něj obíhá φ, takže e krát φ bude radiálně dovnitř. Tohle to bude tedy minus r 0 krát ez h φ. A to my umíme spočítat. A řekněme si, že to tedy vyhodnocujeme vo skutečně těsně nad povrchem toho vodiče. Doufám, že to říkám ještě tedy tady správně, ale snad jo. E jo to je radiálně dovnitř, to je dobrý. Tak, a tohle to si vyhoď vyhodnoťme tedy pro ro se rovná a zprava. Protože tam platí tahle ta formule. Jo? Tak, co tady dostaneme? Tady dostaneme I na druhou lomeno sigma. Tady bude P na druhou, já to tady teďka budu dvě, P na druhou a na třetí, jestli to říkám, jestli to říkám dobře. I na druhou dvě sigma pi na druhou a na třetí. To vypadá rozumně. No a nám teďka, teďka, teďka my bychom, co bychom měli udělat? My bychom, to, my bychom tohleto E krát H měli zintegrovat po té obalové ploše. Ta naše obalová plocha je vlastně stejný válec, jenom je malinko větší, ale skutečně jako nekonečně málo větší. Tak jak, teďka pojďme si nejdřív rozebrat, jak vypadá ten, ten orientovaný integrál. Takže normála je sta, standardně vnější, tady nás to příliš jako nějak netrápí, takže nás trápí jenom ten vnější povrch a na tom vnějším povrchu je to přesně normálové to pole, akorát, že jde do mínus normály. Jo, tady ještě, pardon, tady jsem zapomněl to mínus ro nula. A to znamená, to, ten integrál nezávisí vůbec na, tom, na těch povrchových souřadnicích, takže je to prostě jenom plocha krát ten integrant, jo, nic víc. A zůstane nám tam to znaménko minus. Tady to bude minus, tady tedy bude i na druhou, lomeno 2, sigma p na druhou a na třetí. A jak vypadá, jak vypadá, ta plocha? To je 2 pi a krát l. Takhle vypadá povrch toho válce. Jo, <laughs> chápu, chápu. Ne, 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 jasně. Pardon, tady to takhle. Děkuji, děkuji za upozornění. Já tam furt píšu rovná se, to bych jako, to bych neměl úplně. A tadyhle odsud se dostaneme takhle sem. Jo? Takže mínus nám tam zůstalo a vynásobil jsem to vlastně tou plochou. Teď tady se nám to nějak jako poškrtá. Tady A, tady bude na druhou. No a co tedy dostávám? Mínus I na druhou krát, tady možná i na druhou krát. A teďka tady zase bude ten člen L lomeno sigma pi a na druhou. No ale tohle to je zase ten odpor. Jo, akorát, že s mínusem. No budeď by ne, protože oni jsou na stejné straně rovnice, takže jeden z nich musí mít mínus, aby ta rovnice platila. Jo? Takže jinými slovy, tenhle výkon, který se pálí v teplo, tam přitekl jak? Takhle radiálně. Takhle tam přitekl ten výkon. Takhle, mělo, takhle vypadalo S. Takhle radiálně tam vtékalo dovnitř. Jo? A to je přesně to, co jsem se vám tady taky snažil minule naznačit. Ten pointingu vektor je nulový, kolem tady toho vodiče. Proč? No protože na jeho povrchu je tečné E0. Tak jak by tam mohl být pointingů vektor? Jinými slovy, tady z toho zdroje, kdybyste se podívali na směr toho vektoru S, tak ten takhle budou vytékat ty siločáry a budou takhle vtékat radiálně do toho, do toho vodiče. A tím tam přenášejí ten výkon. Protože samozřejmě to je, to je to, to, co nás, to, co nás trošku trápilo, že, ty, že to je source je koncentrováno jenom tady, jak se ten výkon dostal sem, no skrze S. Jo? Můžete. No. A proč olovo? Teď tomu vůbec nerozumím. Olovo je mimochodem velmi špatný vodič, teda s výjimkou toho, že, že, že dokáže být jako na relativně vysoké teplotě supravodivý, supravodivý. ale. Ne, ale to, to, ne, to ne, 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 ne to, prosím vás, to prosím vás, takhle, ještě, ještě možná důležitá věc. Tady, aby jsme nemíchali jako rozličné věci olovo a záření, to se většinou myslí, že odstíní to částicové záření. Jo? Ale prosím nás, tady, jste, tady jsme v klasickém elektromagnetismu, kde jsou prostě elektromagnetické vlny. A čím lepší vodič máte, tím víc bude stínit. Protože tím větší bude ten povrchový jev, který jsem vám tady ukazoval. Jo? To znamená měď, výrazně lépe bude stínit elektromagnetické pole než olovo, protože měď je výrazně více vodivá. Jo? Tak si představte, ne, ale tak to, tak, tak, no jasně, tak podívejte se, představte si, udělejme, udělejme takový pokus, jo, tak teď my si tady opravdu uděláme jako špatný odpor a dáme tam to olovo dovnitř. A, nebo, nebo tady dáme prostě nějaký uhlík, z toho se většinou udělají rezistory a to je skutečně jako mizerný vodič a dobře, dělají se z něho výborné odpory. Ale kolem toho dáte tu vaší obálku z olova, a teď pošlete teplotu hodně nízko a zařídíte, aby to olovo bylo supravodivé. Tak v tu chvíli samozřejmě tahle baterka schoří, protože uvidí zkrat. A nikde se nic nepálí v teplo, protože ten prout nemá jediný důvod vlézt do toho uhlíku. Ten samozřejmě celý poteče tím olověným pláštěm, který je supravodivý. Ano, tady vy byste, souhlas, souhlas, jo, Ta, kdybyste, kdyby, se, kdyby to, máme možná dvě situace, jo. Máme dvě situace, tady máme takhle ten pláštík a tady máme ten, ten uhlík, jo, tady máme ten uhlík, takhle a tady by bylo třeba to olovo. Tak pokud by to vypadalo takhle, tak sam, a teďka ten drát, ale jste skutečně takhle vzali prostě dokonalý vodič, zase třeba z olova, jo, ať to máme všechno prostě dokonalé, takhle, takhle jste vzali drátek a ten jste skutečně takhle zapíchli do toho uhlíku. Tak samozřejmě ten proud, který z něj vytéká, se co nejdřív bude snažit dostat do toho, do toho dobrého vodiče. Jo? Protože tím špatným vodičem se mu ani trošku téc nechce. Jo? Ale vy uvidíte tedy, tady už komplikovanější jev, on v, v tuhle chvíli, tedy, pointingův vektor sem nepoteče takhle, protože nemá jak, když to bude supravodič. Ale on tady se vám vytvoří pole, které bude výrazně složitější než to, které jsme studovali tady, protože tady se nějak musí zakřivit ty siločáry a on bude nenulový pointingův vektor tady takhle ze zhora. A bude krýt jenom tu nepatrné ztráty než se ten proud dostane do toho supravodiče. Jo, protože jako nejmá důvod téct s tím uhlíkem. Ale pokud byste to udělali ještě takhle, že byste tady vzali, že byste to takhle přiklopili a skutečně ten plášť byl celý z toho supravodivého olova, no tak prostě tím uhlíkem nepoteče vůbec nic. No nemá jediný důvod. A v tu chvíli tam taky nebude žádný tok pointingova vektoru, protože tam nejsou žádné ztráty. Jo? Takže to je, to je možná to zajímavá, zajímavá, poznámka, děkuji za ní. A pojďme si teďka vyřešit ještě jeden příklad, který jako velmi dobře asi chápeme v té jeho statické podobě, to znamená, budem, teď se budeme bavit o elektrostatice, A zase, zase si položíme nepříjemnou otázku, kde se bere v elektrostatické Úloze energie. A pojďme si tedy udělat takovýhle příklad. Mějme kapacitor, takovýhle, řekněme, já tady napíšu takhle, takhle nakreslím ten, ten obvod, který jsme si, s kterým jsme si tady už trošku hráli. Tady bude nějaký zdroj napětí, a tady bude takhle kapacitor. Teď asi bychom tam museli dát tak nějaký odpor. Jo? Ono, kdybychom to udělali takhle z dokonalých vodičů, tak to schoří zase ten zdroj. Ale tak představme si, že ten zdroj nějak dokáže kontrolovat proud, který, který tím, který tím protéká. A Představme si, že nějakým způsobem jsme zařídili, a možná, možná mějme tady radši ten odpor, abych vám tady neukazoval něco, co, co se prostě asi takhle dělat nemá. Jo? Jako ke zdroji napětí, prosím, nepřipojujte přímo, přímo, zdroj, přímo kapacitor. Jo? Tak, je tady, nějaký, je tady nějaký odpor, který prostě zařídí, že ten prvotní prout není nekonečno. Tak, a my se teďka ptáme, my moc dobře víme, co se, co se tady začne dít, tady začne téct prout, nabije ten kapacitor, ale potom, potom tady, se, tady, se, vytvoří elektrické pole, takhle, a to elektrické pole začne bojovat s tím elektromotivním zdrojem napětí, až se ty síly vyrovnají, tak se to napětí ustálí. Jo? No a my se teďka můžeme ptát, tak na konci toho jevu, to znamená v té se rovná, nebo té se blíží nekonečnu, tak my víme, že v tom kapacitoru je určitě nějaká energie V se rovná jedna polovina C U na druhou, kde tady to je U. A řekněme C U 0, U 0. Jo, takhle. Na konci toho jevu Tady taky, proč tady můžu psát rovnou to napětí toho zdroje? No, protože když se to všechno ustálilo, tak tam žádný prout už netekl. Jo? Takže ten, ten, odpor tam byl úplně zbytečný. Jo? Protože tohle je na konci toho jevu otevřený obvod. Jo? Prostě tam neteče žádný prout, jenom prostě tady je napětí stejné, jako je napětí toho zdroje. Během toho jevu samozřejmě tady byla nějaká ztráta na tom odporu a tady nebylo napětí u Jo, to tam naběhlo. No a my se teďka můžeme ptát, a jak se tam tahle ta energie dostala jo, do toho kapacitoru. A zase bojujeme s tím samým problémem. Představme si, že tohle je sigma jdoucí k nekonečnu. To znamená dokonalé vodiče. No a tak vlastně to bude strašně podobná úloha, a je celkem jasné, že už kudy ta energie tam poteče, ona tam nemůže téct těmi dráty, prostě to nejde protože je source je jenom tady. Tady nikde je source není a pokud si vemu tu obalovou plochu tady, přes kterou budu praktikovat ten pointingův teorém, no tak tam prostě žádné je source není. Pojďme, pojďme se podívat, jak to, vypadá, jak to vypadá v detailu a na, udělejme to tak, aby, aby, aby se ta geometrie rozumně zjednodušila. To znamená, my si vezmeme kapacitor, který bude udělaný takovým, takovýmhle jako dvěma diskovými, diskovými elektrodami, takhle. Tohle je takhle kapacitor jeden a tadyhle pod ním je takhle takhle jako druhý kapacitor. Tady takhle, no, jestli to, asi, asi to není úplně, úplně dobrá malůvka, tak já to nakreslím taky takhle. Jo. Takhle to vypadá. Řekněme, že tohle to je poloměr a a jsou to prostě dva disky, jo, které jsou nad sebou. E, to, to, prostě to, je, to je jako hodně špatná malůvka. Nevadí, nevadí. Prostě si hlavně to představte takhle z boku taky. Jo? <laughs> Jak bych to mohl vylepšit? E, přece jenom opravdu tohle není, není dobrý. Tak já to tady takhle smažu, tuhle tu vlnovku. A tady radši takhle dokreslím ten, ten, spodek, jo, nějak takhle. Prostě jsou to dva, dvě, dvě, dva, dva, disky, které jsou těsně, těsně nad sebou. <coughs> tak. <coughs> co, se tady, co se tady začne, začne, dít, tak tady bude určitě nějaké elektrické pole a když ten kapacitor bude hodně splácnutý, to znamená ta, ta vzdálenost mezi těmi, mezi těmi deskami bude velmi malá, tak to pole bude přibližně všude homogenní. A řekněme, že tady tedy bude existovat pole takhle E, Z jako funkce T. Ne, ne, asi by nás nepřekvapuje, nás, že je to funkce T, protože samozřejmě ten, to je dynamický jev, než se to uklidní. Tak a <těk> jak ono vypadá, Takové magnetické pole v, tomhle, v téhle úloze. No tak, magnetické pole, to primárně budí nějaké proudy, ale my teďka už víme důležitou věc. Správně, v zákon vypadá takhle. A tady bude... Takhle tady napíšeme, takhle radši ten plošný integrál z DR podle DT krát DS. Takhle vypadá ampérův zákon, už tam mě máme i ten posuvný proud. A my si teďka můžeme vybrat, kde ten zákon budeme používat. Pokud bych si vybral, že tu křivku z HDL položím sem, tak tady asi žádný moc posuvný proud nebude, tady prostě bude jenom ten proud I. Pokud ji posunu dovnitř do toho kapacitoru, tak tam naopak není žádný prout I. Jo? Je tam jenom to DE podle DT. Takže přesně tohle, přesně tohle udělám. A jak, jak tohle to bude vypadat, tak pokud budu mít pokud budu mít zetovou složku pole, tak H bude do Fi, takže můžu psát 2 P ro H Fi. Takhle tady radši napíšu, že je to funkcí času. Se rovná, a tohle to prosím, berme to jenom tak, že tohle platí uvnitř toho kapacitoru. A na pravé straně bude co? Epsilon 0 krát, a teďka. To pole je homogenní, je to nějaké EZ prostě jako funkce T, to znamená nezávisí na těch, na těch integračních souřadnicích a to bude to tedy to pole EZ, DEZ podle DT krát plocha, kterou proteklo to pole a to je pi ro na druhou. Jo, je, to, je, to, jasné, tohle, kde jsem vzal tyhle ty, tyhle, ty, vztahy. Pokud, pokud ne, tak prosím mi to, když tak řekněte rovnou. Jo, takže jsem uvnitř toho kapacitoru a tohle to tedy platí pro ro menší než A. To musím být, musím být, uvnitř toho kapacitoru. Ne, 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 to jsou dvě desky, Jo, velmi, blízko, velmi blízko u sebe, kruhové desky, a já jsem tady uvnitř a e, snažím se zjistit, když se tam ve vnitř mění to elektrické pole, tak jak vypadá magnetické pole. Tak, čili napíšeme si tady vztah, takhle HT. <coughs> tak, HT e, bude tedy epsilon 0, ty. Pí se poškrtají, bude tady ro, takže tady bude ro půl a tady bude D, E, Z podle D, T. Já si to říkám, říkám dobře, snad to, snad, snad to vypadá rozumně. Tak jo, takže uvnitř toho kapacitoru evidentně bude existovat nějaké magnetické pole, a já se teďka můžu zeptat zase na ten, jak vypadá pointingu vektor. A bavme se o tom, že třeba ho budu určovat někde vevnitř v tom kapacitoru. Takže tady vevnitř, jak bude vypadat tenhle produkt E vektorově z H? Tak to je velmi podobná situace. Zase tady máme zetové elektrické pole, fi magnetické pole, tak to je to samé, co předtím, to znamená, zase to půjde do minus, minus radiály. No a pak to, bude, pak to bude ten produkt, to znamená, tady to bude EZ a tady to bude H to znamená, to je minus ro 0, E, z, radši tady napíšu jako funkce t, krát h, fi, a to je r, půl, d, e, z, podle d, t. A vy už asi tak nějak tušíte, co mě tady, co mě tady čeká. Takže tady mám. EZ krát DEZ podle DT, takže jestli se nemýlím, tak tohle taky můžu napsat takhle, ro minus ro 0, tady dostanu ro čtvrtin, nebo radši tady udělám takhle ro polovin a tady napíšu takhle do závorky jedna polovina, tady jsem někde ještě zapomněl epsilon 0, tady to je tady to epsilon 0 to jsem tam nedosadil jo, tady do toho tady bylo ro půl epsilon 0 dz e, podle dt a tady bude epsilon 0 d e, Z na druhou podle dt to by se snad mělo rovnat jo tady to ez krát dez podle dt jsem si udělal na jednu polovinu derivaci kvadrátu. No a to už asi vypadá moc dobře. Takže pojďme se teďka podívat, co kdyby jsme tu plochu, kterou, přes kterou budeme integrovat pointingu vektor, vzali tuhle tu vnitřní plochu, takhle těsně, těsně kolem těch vodičů a takhle. Tak. Tady určitě žádný tok pointingova vektoru není skrz ty elektrody, protože pointingu vektor jde do Rho. Jo, takže to je v pořádku. To nás jako nějak úplně netrápí. Takže tok pointingova vektoru bude jenom přes, tu, přes ten válcový, válcový povrch, který ohraničuje vnitřek toho kapacitoru a jak vypadá ten válcový povrch, který, nebo jakou má, takže jak ono to, jak, napišme si to tady, integrál E krát H krát DS. Tohle to se bude tedy rovnát. To DS má směr ρ 0, takže to bude minus. Teď tady bude povrch, přes který, přes který, integruju, jaký je, to, jaký je to povrch, tak je to nějaká výška H krát 2 pi A krát, a teď tady bude A půl krát 1 polovina epsilon 0 D EZ na druhou podle DT, takhle. Tak tady se mi to, tady se mi to zkrátí, no ale podívejte se, jak, jak to krásně dopadne teďka. Tady to, tady to nás tady ruší, takže to takhle jako odmažu. A tadyhle to, pojďme si tady sezbírat ty členy, takže dvojky se poškrtají, tady bude PA na druhou. Co je PA na druhou? To je průřez toho kapacitoru. Krát výška toho kapacitoru, to je, tohle to se tedy rovná, minus objem toho kapacitoru, to je PA na druhou krát výška, tady to je H. Krát jedna polovina epsilon 0 dez na druhou podle dt. No dobře, ale tohle to je přece d v lomeno dt. Jo, i s tímhle teda. No a to je v pořádku. To je v pořádku, protože zase pojďme si to rozebrat. Takže my máme úlohu, kde máme kapacitor. Víme, že na konci toho jevu tam bude jenom elektrická energie uvnitř toho kapacitoru. Nikde žádná jiná elektrická energie nebude. A. <hým> Já jsem si vzal zrovna tuhletu obalovou plochu, zdroje v ní nemám, nejsou tady žádné ztráty, magnetická energie je nula, to znamená, minus integrál z Pointingova vektoru se přímo musí rovnat časové změně elektrické energie. No a to přesně tak je. Jo, Podívejte se, to přesně tak do, do, dopadlo. Takže zase ta úloha vypadá tak, že takhle tady do toho vtéká pointingův vektor a jeho integrál přes tu obalovou plochu, tam mi dává tu, ten růst nebo tu časovou změnu té energie, která roste v tom kapacitoru. Jo? A, když, a jak se to tedy potom uklidní, takže tady nejdřív začne téct prout, začne nabíjet ten kapacitor, tady začne být pointingů vektor směrovaný takhle dovnitř do toho kapacitoru, v něm roste energie, no ale postupně se to, ten jev celý uklidňuje, až na konci tady žádný prout nepoteče, nebude tady taky žádný pointingů vektor a bude tam ta konečná elektrická energie uvnitř toho kapacitoru, kterou moc dobře známe. Ještě, ještě, kde, kde, kde? Tady. Tady, ten, ten směr byl zase do, do radiály, takže když ho vynásobím tím ds, tak, tak, tak prostě to mi tam jenom porodilo to znamenko minus. Protože samozřejmě jsem bral tuhle plochu, podle naší standardní orientaci má podle vnější normály, takže do ro a, a zůstalo mi tam po něm to znamenko minus. Jo? Tak, Takže to, to možná, možná bychom tady v tom, tady teďka jako v těch výpočtech mohli takhle chvilku polevit a doufejme, je, možná se zeptám, je jasné tedy, jak, jak ta energetická bilance funguje už teďka? Jo? Že vy si tamhle tu plochu můžete zvolit, jakou chcete a ten v zákon musí platit, protože je odvozen přímo z Maxwellových rovnic a... Akorát prostě ta, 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 ta bilance těch energií občas může být taková neúplně úplně zřejmá, respektive ono to vypadá velmi intuitivně nakonec, když přijmete, že to Sko je nějaký tok toho výkonu. Jo, tak, prostě, tak pak to začne všechno dávat hrozný smysl. Jo, ale dřív než možná tak jako středoškolsky, já, bych, já jsem určitě žil v domění, že ten výkon tam teče téma drátama. Tak to prosím tak není. Jo, ale to nevadí, když přijmeme tuhle novou představu, tak to ale taky je velmi logické. Jo, akorát jsme prostě si zavedli prostě nějakou novou veličinu, což je ten pointingu vektor. Tak, pojďme se teďka ještě podívat na jednu takovou numerickou ukázku, kterou bych jenom povídejte. No on to není záření. Ono takhle, tady v té úloze jsme se striktně snažili, aby tam záření nebylo tím způsobem, že asi tenhle ten proud by chtěli, aby nabíhal pomalinku, jo, neměnil se příliš rychle, protože pak by se vám taky mohlo stát, že tady odsud nebo tady odsud nebo tady odsud odchází takhle jako záření pryč. Tak to nechcem. Jo, protože by nám tady přestala platit tahle ta jednoduchá energetická bilance. Podívejte se, já taky musím být velmi opatrný na to, aby se zachovávala energie. A kdyby jsme byli v té, já jsem teďka předpokládal, že když to tady takhle zintegruju, tak všechno, co přiteklo do toho kapacitoru, tak prostě tam taky zůstalo. A jinými slovy, tady byl dokonalý převod té energie do, v tu elektrostatickou energii toho kapacitoru. Kdybych to zapnul moc rychle, ten zdroj, tak já tady uvidím ještě další efekt, že tenhle zdroj na to, aby nakrmil ten kapacitor, musel dodat víc energie, protože nějaká energie mu tady pomocí záření utekla do nekonečna. Jo, to jsem nechtěl, to jsem nechtěl, protože to by byla hrozně složitá úloha. tak a když jsem se teďka jako dotknul přece jenom té, toho zachování energie, tak bych vám jenom chtěl ukázat zase takovou drobnou, drobnou jako hříčku, tady výpočetní, kterou bychom měli být schopni spočítat do posledních detailů. A jenom vám chci ukázat, jak vypadá energetická bilance v RL obvodu. No, že ten jsme tady řešili a je to určitě také zajímavé. <kým> Nebudeme se tam příliš starat o to, kudy tam e, jako výkon nějak přitéká a otéká prostě o tyhle ty, řekněme, polní věci. Vezmeme to čistě obvodově. Takže jenom nakreslím, o co jde. Představte si, že byste tedy měli obvod, který jsme si tady řešili velmi, velmi jako podrobně. Měli jste ho i za domácí úkol. A nechť tady to je nějaké v čase proměné, v čase proměné napětí, tady to je R, L a Jestli, když si nalistujete zpátky do vašich sešitů, když jsme, to, když jsme tohle ten obvod řešili, tak jsme si říkali, že proud, který tady protéká, jo, použili jsme tady Kirchhoffův zákon, takže proud, který tady protéká, bylo, byl nějak jako úměrný takovým jako zvláštním integrálům, takže jenom k tomu řešení samozřejmě popisovala to nějaká diferenciální rovnice a prostě takové, takovéhle věci. A teď, jak ono to tady bylo, tady byly dva členy, že jo, integrál od nuly, integrál od nuly do, do nějakého t, teď tady bylo to u, takhle tau, e na minus, a tady jak ono to je, tady je RQL a tady bude T minus tau, tady bude D tau, D tau plus nějaká konstanta krát E na minus a zase tady bude to RQL, tady bude takhle RQL, takhle T. A tady, jestli to říkám dobře, tak tady je nějaké teda jedna lomeno, jedna lomeno e, takhle L. Snad to říkám dobře. Jo, asi to říkám dobře. Ne, tady je L, počkejte. E, tady to je jedna lomeno megatau. No, snad by, to mohlo, snad by to mohlo dopadnout. Radši, radši, se pojďte do sešitů, ale to tak počkejte, tak to, tak to, tak zvládneme. To, tak to, zvládnem, jo? to zvládnem. Tady, je, jaká tady bude rovnice UT je R I T plus L D I podle DT, takováhle to popisovala rovnice, jo? když se podíváte zpátky do těch svých sešitů. To znamená, že jsme mohli psát, že IT bylo nějaké I0T krát E na minus. a tady bylo teďka to, tohle bude L minus R ku L T. Teď když to tam dosadíme, radši, aby jsme tady tu konstantu měli třeba nějak dobře, ale je to možná byste mi mohli taky poradit ze sešitů. Takže co já tady mám u T a tady pak dostanu L I 0, tady bude D I 0 T podle D T krát E na minus R Q L. T a tady v odsaď si vypočítám to I0, jestli to říkám dobře. No a to by snad mohlo být dobře. Takže teďka tady asi opravdu by tam mělo být jedna L. -l. Když se podívejte, jo, to řešili jsme to někde, když jsme měli Kirchhoffovy zákony a, a pak v Farade, když jsme měli Faradayův zákon. Tak, takže tohle to vypadá asi, asi rozumně nějak. Jo. Tady minus R ku L, dobře, tohle, jo, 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 jo. To, to, vypadá asi, to, to vypadá v pořádku. Tak, každopádně tohle bychom mohli takhle vyřešit a teďka nám je úplně jedno, jak vypadá tohleto napětí, prostě co tam dosadíme, to, to tam bude. A jenom nám chybí ještě, představme si, že by třeba jsme řekli, že v I v nule byl prout nulový, to znamená, ten zdroj jsme připli v I nule a řekněme si třeba nějakou zajímavou, zajímavější případ, než jsme řešili tady, nechť to napětí je nějaké U 0 sinus omega t. To znamená, co jsme, co jsme, udělali, vzali jsme tenhle ten obvod a v čase T 0 jsme ho strčili do zásuvky. Jo, a něco, něco, se začalo dít. Takže tohle to je v té zásuvce a tohle to byl ta podmínka, že před časem té nula tam nic neteklo. Čili v tomhle, v tomhle případě samozřejmě zmizí tenhle člen. Jo, protože když potřebuji, aby proud z nule byl nula, tak tam nepotřebuji tenhle ten člen. A tady bych prostě teďka dosadil ten sinus a, a spočítal ten integrál. Jo, to nemělo, by to nemělo by to být snad nějak složité. No, ale já teďka nechci tady řešit přímo ten obvod, protože jsme ho tady mimochodem teda už řešili. A jenom vám tady bych chtěl ukázat, jak vypadá energetická bilance v tomhle, v tomhle obvodu. Tak, tady jenom, abyste viděli, že nějak nepodvádím, tady je to napětí U0 krát sinus omega t a tady mám proud, který protéká tím obvodem. Já jsem si ho tady popsal ještě pomocí nějakého parametru Q, kterému se říká kvality eh, faktor nebo nějaký, jako, nějaká konstanta kvality toho induktoru. Je to omega L lomeno R. U normálního induktoru byste ji chtěli co největší. Jo? To znamená, má co největší jakoby uloženou magnetickou energii oproti tomu, co ztrácí jo, když byste tohle brali, že je třeba odpor vynutí toho induktoru. Ale to je celkem jedno. Tady každopádně, tady vidíte nějaké síny, kosíny a exponenciály. To je výsledek tohohle integrálu, když bych tam dosadil to u 0 krát sinus omega t. Jo? Doufám, že všichni by to zvládli integrovat. Prostě sinus se na exponenciály, integruje a pak to zase poskládám nějak zpátky. <těk> tak, ale co já tady ještě dělám, Krom toho, že vám ukážu, teda, jak vypadá napětí U a I, tak vám taky, na, na, tak vám taky ukážu, jak vypadá U I, což je výkon, tedy, který dodává ten zdroj do toho obvodu, tady ta zásuvka, jo, kolik tam cpe výkonu. A pak taky budu počítat Ri na druhou, to je výkon, který se pálí v teple na tom, na tom odporu. A pak by mě hrozně zajímala ta energetická bilance, to znamená, kolik energie dodává zdroj, kolik energie se pálí na odporu a kolik energie se ukládá do induktoru. Jo? A to jsou tady ty tři věci, podívejte. Takže tady eh, v, eh, energie zdroje, to je prostě jenom integrál přes T z toho P zdroje. To samé energie na tom odporu, prostě vemu výkon na odporu a integruju přes čas, jo? nic víc energie na induktoru, tu umím spočítat takhle přímo, že jo? to je prostě jedna polovina LI na druhou. To umím spočítat. No a pak už tady je jenom vykreslování. Takže já to, já tedy to pustím a nejdůležitější pro nás asi budou vlastně ty obrázky. Tak já tady vám, já vás těmi obrázky budu jakoby krmit tady postupně, aby jsme, aby jsme se nejdřív jako rozkoukali. Takže první obrázek. Tak, jak ono to vypadá? Takže modrá křivka je napětí toho zdroje. To vidíme, to je sinus prostě o jednotkové amplitudě. Já jsem si to tady všechno znormoval k tomu napětí U0, takže tohle, jsou tohle to je všechno bez jednotek. Jo? Tady dole je ten čas taky znormalizovaný, děleno periodou. Jo? Takže prostě skutečně jednička je jedna perioda, dvojka jsou dvě periody a tak dále. Tak a pojďme se teda podívat, co se tady děje. Tak první věc je vlastně, jakoby řekněme, řešení toho obvodu. Vidíte, že na začátku, když jsem to strčil do té zásuvky, tak tam byl nějaký přechodový jev, pak se to celé nějak uklidnilo a potom už postupně je to víceméně harmonický ustálený stav, kdy už jako spolu jsou všichni jako zkamarádění a vyměňují si nějak vzájemně ty energie. Jo? <hým> Takže to je celkem jednoduché, to je prostě jenom řešení, ne, jenom prostě vyřešit tenhle integrál a nic, nic jiného v tom není. Tak, teďka možná zajímavější obrázek a to je tedy výkon. Pojďme se podívat na výkon. Tak, výkon. A teď, jak to tady máme, modrý je výkon zdroje, a červeně je výkon, který se, který se ztrácí na tom odporu. Jo? Nebo výkon na tom odporu. Tak první věc, které bychom si měli všimnout, je, že zase na začátku je to nějaký jako maglajs, protože samozřejmě ten obvod se nejdřív potřebuje nějak jako ustálit. Ale pak je to jako hezká, hezká, hezký jako harmonický průběh. No, ale teďka tady vidíme možná dvě věci, na které bychom se měli zaměřit. Tak, první věc. Podívejte se tady na začátek toho jevu. Tak já jsem ten obvod strčil do zásuvky a ten zdroj začal to, ten obvod krmit poměrně jako rychle rostoucím výkonem. A teplo na tom odporu rostlo výrazně méně. Jo? A přitom obě jsou normované ke stejným, ke stejným, jakoby, ke stejným, jako číslům. Takže kde, prosím vás, co se tady vlastně dělo? Proč ten zdroj to takhle potřebuje krmit nějakým velkým výkonem, když na tom odporu se skoro nic nestrácí? Co se tam děje? Někdo mi... My... Přesně tak. On musí nakrmit ten induktor tou jeho energií a ten induktor ze začátku, vůbec nic nedává tomu odporu. On všechno si bere pro sebe do té své magnetické energie. Až teprve, když se ta jeho magnetická energie začne nějak jako nasatu, tak teprve začne něco dávat tomu odporu. Jo? Protože ten induktor na tom začátku toho jevu vlastně zcela vládne té situaci. Protože na něm se tvoří ten, to d podle DT a čím je rychlejší, tím víc si bere ten induktor. Jo? Takže on si to, on vlastně naprosto dominuje tomu jevu na tom začátku. No a tady se taky podívejte, já to takhle možná zvětším. Zase, tady počkejte, to je špatné, špatný tlačítko. Tak, takhle to, možná zvětšme si to. A zase, tohle to už je ten ustálený stav toho obvodu. A podívejte se, že on je jako relativně zajímavý v tom. Tohle to modré je výkon zdroje. A to červené je výkon na tom odporu. No ale podívejte se, že když ten výkon, když ten zdroj to krmí nejvyšším výkonem, tak na tom odporu rozhodně není nejvyšší ztracený výkon. Prostě tam je jakési spoždění a ta energetická bilance funguje jako velice velice, jako, eh, velice sofistikovaně. Prostě tenhle zdroj nejdřív nakrmí ten induktor, pak jakoby přestane ten obvod krmit... krmit eh, Krmit výkonem a podívejte se, že ona se vlastně děje. Zajímavá, zajímavá věc. Ten, ten, ten zdroj tady dosáhl svého maxima. Teď už na něm začíná, už, už ten obvod si od vás bere míň a míň z toho zdroje, ale na odporu pořád roste výkon. Protože on ten výkon mu dodává, ten induktor, na úkor té své energie, kterou načerpal v té první fázi. Jo? A, pak, a, pak, se dokonce stane to, že ten induktor, a to je, to je zase zajímavá, prostě, aby jsme pochopili tu jako fyziku, ten, ten, induktor tedy se uvolí k tomu, že začne dodávat energii na příštím obvodem, ale on se nemůže zastavit, protože víme, že kdyby se zastavil, tak zase Faraday ho pomocí D podle DT prostě tam začne dělat nějaké hrozné, hrozné věci. Takže on to neudělá a on se neumí zastavit hned, protože on musí mít nějakou setrvačnost, protože když by se zastavil hned, tak D podle DT bude nekonečno. Čili co on dělá? Tady v tom případě ten induktor vlastně ztrácí svoji energii, krmí ten odpor, tady ho nakrmil největší možnou energii, ale on furt pokračuje, furt se vybíjí, vybíjí ten induktor a vrací nám dokonce tu energii zpátky do toho zdroje. Jo? Protože on se neumí prostě najednou zastavit. No a pak to celé pokračuje zase dál. Jo? Takže to je, myslím, docela zajímavá ta energetická bilance, takhle v tom RLO bodu. A ještě si teda ukažme, ty, eh, ty další, a to budou ty energie. Tam, tam, asi už bychom měli být jako velmi opatrní i na to, aby se třeba energie zachovávaly. Tak, a co tady máme? Takže Modrý je, modré je energie, kterou dodává zdroj, červená je energie, která se pálí v teplu na tom odporu a žlutá je energie uvnitř induktoru. No a krásně to, krásně to sedí, podívejte se, co se týče, řekněme, zákona zachování energie, zdroj dodává vždycky eh, energii, která je vyšší nebo rovná jo, tomu té, té energii, která se ztrácí v teple, Jo, to je jasné, musí nakrmit jak ten odpor, tak ten induktor, ale ten induktor má tu to, to, specifikum, že on si tu energii nenechává. On, když se podíváme do toho ustáleného stavu, tak on nejdřív žádnou nemá, pak si nějakou veme, pak se zase vybije, zase si nějakou veme, zase se vybije. Jo? A tudíž jsou tady místa, kde Tady musí ten zdroj dodávat něco tomu induktoru, ale taky samozřejmě kus tomu odporu. Ale pak jsou tady taky místa, kdy energie v induktoru je nula a vlastně ten zdroj jenom kryl ztráty v tom odporu. Nic víc nemusel dělat. Samozřejmě tady ta křivka roste, protože tady taky vidíte rozdíl mezi reverzibilní a irreverzibilní energií. Na tom odporu se prostě pořád ztrácí to teplo a už se vám nikdy nevrátí. Jo? To znamená, ta, ty džauly pořád jenom rostou. V tom induktoru, to je v tom ustáleném stavu, je to perfektně reverzibilní jev. Jo? Prostě ten induktor si jenom na chvilku tu energii pučí, pak vám ji zase vrátí jo? a, a nik, nikde se nic nestratí. Jo? Samozřejmě nikde se nic nestratí, to není úplně pravda, je to pravda jenom z, tohodle, jenom z pohledu toho induktoru, ale on se nabije. Ten, ten, tenhle ten zdroj to stálo nějaké teplo, které se tady spálilo a když ten induktor to chce zdroj vrátit zpátky, tak zase ale ten, tady se něco málo spálí v tom odporu. Takže je to samozřejmě jako, není to, ne, z pohledu toho zdroje, je to ztrátový systém prostě, který, kam se něco ztrácí irreverzibilně. Ano, v tom odporu. Jo, to je tohleto. Kdyby ten odpor byl nula, tak bude dokonale platit, že ta žlutá křivka bude rovná té modré křivce a neporoste. Furci mezi sebou jenom budou vyměňovat tu energii sem tam. Jo? <hým> <hým> tak a tady jenom poslední, poslední jako graf, abyste, abyste jako viděli, že ten výpočet je provedený správně, často je, to, často je to dobrá kontrola. Tady jenom, abyste taky viděli, že nepodvádím úplně, tady se podívejte, já vám vykreslím nějaký normalizovanou energii na zdroji a nějak normalizovaný součet energií, která se pálí v odporu a která, se, která je v induktoru. Jo? A když tohle udělám, tak dostaneme takovýhle obrázek a ty dvě křivky leží prostě perfektně na sobě. Jo, tady, abyste mi, abyste mi jako věřili, jo? tak to bych, já to ještě takhle zase, zase mi to tady skočilo na druhou obrazovku, ale abyste mi věřili, tak já tu červenou jako vypnu a je tam ta modrá, jo. Prostě ty jsou naprosto identické, ano, zákon zachování prostě v energii platí dokonale. Tak, takže to byla taková, taková numerická ukázka. Doufám, že to, co jsem tady ukázal, tak všichni z vás by byli schopni si prostě nějak takhle naimplementovat. Primárně doufám, že všichni by byli schopni udělat tu tady ten výpočet, který jsem tady naznačil, pak spočítat ten integrál, pak si říct, co je to výkon zdroje, co je to výkon ztracený v odporu, co je to energie induktoru. Tak takovéhle věci doufám, že prostě to je, to je jako pro vás trivialita. Tak a my se teďka posuneme trošičku dál. Já se s dovolením napiju. Tak a ukážeme si ještě, ještě jednu věc, která je velmi bytostně spojená s pointingovým teorémem. A já to tady zkusím načrtnout na, na příkladu. Já to tady takhle smažu, ať, nám, ať nás tady jako neto neruší, neruší ty energetické výpočty, protože teďka chvilku s energiemi pracovat nebudeme. Tak, a teďka vám ukážu příklad. Který je jako velmi, velmi zajímavý, pochází, on je dneska prakticky ukázaný v každé knížce, ale eh, pochází pochází z relativně starého, starého článku v American Journal of Physics a ukazuje zajímavý, zajímavý problém a ten vypadá, ten vypadá takhle. Představte si, že máte nějaký kapacitor, já to takhle nakreslím. Takhle máte nějaký deskový kapacitor. No, takhle nějak vypadá tady ten deskový kapacitor. A my nebudeme dělat jako nějaké speciality, prostě ho nabijeme nějakým nábojem. Jo, řekněme, že tady bude nějaké sigma 0 a tady bude minus sigma 0. Takhle to prostě nabijeme. Jo. A Teď uděláme ale takový, takovou jako nepříjemnost. Teď si představte, že tohle je statická úloha. A my ještě vememe tenhle ten kapacitor a dáme ho do magnetického pole taky statického. Jo? To znamená, nečekáme nic vlastně významného. Ale představte si, že já třeba zařídím, že tady takhle nějak bude... S nějakým jiným, prosím, externím zdrojem vybuzeno magnetické pole B0. Co jsem asi udělal? No, já nevím, tak jsem vzal třeba nějaký solenoid, v něm jsem udělal magnetické pole a do toho solenoidu jsem strčil tohle, tyhle ty dvě nabité desky. Jo, to, to jsem asi mohl udělat. Není to, není to nic zakázaného. A teď eh, pojďme se možná nad tím zamyslet z pohledu zákonů, které známe. Tak tohle jsou dvě naprosto striktně oddělené úlohy. Jedna je ryze magnetostatická a druhá je ryze elektrostatická. A vůbec spolu nekomunikují. Není tam žádné D podle DT, takže to jsou prostě dvě zcela oddělené úlohy. No, a teď, teď jako by se stane zajímavá věc. Tak v první řadě se nejdřív pojďme podívat na ten paradox, na nějaký takový drobný paradox, který by nás, mohl, který by nás tady mohl jako napadnout. Tak představte si, že já to takhle nakreslím z boku. Tady máme takhle nějaké plus sigma 0, tady máme minus sigma 0. A tady řekněme, že takhle proti nám takhle jde to pole B0, jo? a nechtě klidně úplně všude, to je celkem jedno, je to nějaké homogenní pole, které takhle směřuje e, k nám z tabule, a někdo ho tam vytvořil, třeba skutečně se nacházíme všichni tady uvnitř nějakého solenoidu velkého. A my teď uděláme takovou jako nepříjemnost a podívejte se, co já udělám za, za, za zlomyslnost. Já teď vemu kus drátu a takhle to zkratuji. No, takhle, tady takhle najednou dám drát. V čase T se rovná 0, ta takhle zkratuju prostě dobrým drátem, ale neměl by být asi, prosím, teďka možná si taky ujasněme tu, tu, tu jako nějaký experimentální věci, asi by to neměl být moc dobře vodivý drát, protože tam by začal téct samozřejmě obrovský prout. Jo? Protože co se tady stane, ty náboje se budou chtít vyrovnat. Oni teďka najednou dostanou možnost se vyrovnat a oni to udělají velmi ochotně. Ale to, že se vyrovnají, tak bude stát samozřejmě tady v tom drátu nějaký prout. Takhle, IT. A já bych asi nechtěl, aby ten prout měl nějakou šílenou špičku. Tak prostě udělejme to třeba z, z, z nějakého materiálu, který, který to bude trošku udržet na úzdě, to znamená z nějakého odporového materiálu. No, Všichni, všem je jasné, proč, všem, je, vše, všem je doufám jasné, proč tady poteče nějaký prout, když tam, když to zkratují drátem. Tak. Teď ten proud bude mít nějaký průběh, ale mě příliš nezajímá, jaký bude mít průběh. Rozhodně bude splněna rovnice continuity, jo, to znamená, bude platit, že je ds <coughs> bude minus d kv podle dt a představme si, kam bychom dali třeba tuhletu, tuhletu plochu, tak my bychom to mohli udělat třeba takhle tu plochu. Jo? představte si, že bychom udělali tuhle tu plochu, no tak pak skutečně bude platit, že ten prout je, teče jenom tady, ven takhle z té plochy a je přímo rovný, to JDS je přímo rovné tomu proudu. Jo. A čili ten prout bude rovnou tady D k na té horní elektrodě podle DT s mínusem. Jo, to je jasné, prostě na, na, té horní elektrodě začne ubývat náboj a bude se hrnout dolů prostě a kompenzovat se s tím s s s spodním nábojem. No, to je, řekněme, úloha, kterou prostě jsme schopni nějak, nějak jako absorbovat a nemáme s ní nějaký velký problém. <kým> Teď s čím bychom ovšem mohli začít mít problém, je následující věc. Takže tady dolů teče nějaký proud. A tady je magnetické pole. To znamená, tady bude nějaká síla, která bude takhle integrál je B, dv. To je magnetická síla na proud. S tím nemáme, jako nějak, doufám, taky žádný, žádný jako velký problém. A v našem, v našem případě to bude celkem jednoduché. Tahle ta síla, jak, to, jak, jak, jak ji spočítáme, tak B je všude konstantní. Jo, takže nejdřív si ujasněme ten směr. Takže je teče dolů, b jde takhle k nám, to znamená, je krát b bude takhle doleva. Jo, takže tady ta síla bude takhle, já tady napíšu takhle nějaký vektor tau 0, a ta síla bude mít teda směr tau 0. Jo. Je vektorově z B. Jo, takže tam. To pole je zcela homogenní, takže tady napíšu nějaké B0. A integroval jsem tady potom drátku. Takže, jak to vypadá, to bude nějaká délka toho drátku krát proud, který protekl tím drátkem. Jo? A ta síla tedy závisí evidentně na čase. Jo. Proč závisí na čase? No, protože samozřejmě ten náboj se po chvilce vyčerpá a už tam žádný proud nepoteče a už tam nebude žádná síla. No, ale teď možná byste měli jako spozornět, protože tohle není úplně samo sebou. Kde myslíte? Tady? To je v pořádku, ale to byste, ano, souhlasím, souhlasím. Já to tady takhle napíšu. Tady je, radši napíšu to B0, protože samozřejmě ten vodič nepůsobí sám na sebe. Jo, tam samozřejmě bude nějaké magnetické pole, ale ať si tam je. Jo? Ale přesto by nás tady mělo něco rozrušit. Prosím, ne, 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 nevadí vám, že já měl systém, kde byl nějaký, kde byl nějaký náboj já jsem teďka tam takhle vzal nějaký drát, teď jsem to takhle zkratoval a on odcestoval tam. Nevadí vám, že se nezachovává hybnost? Ten systém neměl žádnou hybnost. A najednou jí má, jak je to sakra možný. Tak buď neplatí zákon zachování hybnosti, což by jsme jako do té lehkacíských myšlenek by jsme se neměli úplně pouštět. A nebo tady, nebo tady prostě je nějaká hybnost, kterou jsme jako zanedbali. Ještě jednou. No ať se na něj působí, ale ten má nějakou hmotnost a od cestu je doleva. A no, to, to je mi celkem jedno. Pokud se pohne, být jen vopíť. Který pole? Který pole? Počkejte. Tak představte si, tak mějme takhle úlohu, jo? já to, jak to uděláme, aby, aby jsme jako odstranili tyhle, ty, tyhle ty nepříjemnosti. Tak, tak představte si, že, máme ten, ty, že ten kapacitor vypadá, jako ty desky vypadají takhle. A já jsem v čase T0 vzal kuskovu a takhle jsem ho tady vrazil do téhle drážky. A na něj působí takováhle síla, určitě nemůže ho vohnout, protože je to super tvrdý železo. A, ten, a hlavně nemá proč ho vohybat, tenhle ten kapacitor nikdo nedrží. Jo, ten prostě odcestuje pryč. A přitom měl evidentně nějakou hmotnost. Jo, takže prostě tady je hybnost, kterou ten systém dostal a přitom na začátku tam žádná hybnost nebyla. A to znamená, že se nám evidentně nezachovává hybnost. A to není dobrý znamení. No, ale tak jako v principu, fotony bych do toho jako netahal, jo, já to obecně nemám rád, ale, ale ne, prostě je to tak, že my hold musíme, my máme dvě možnosti. Buď řekneme, že hybnost se nezachovává a to prostě, to je, to je špatně, to, to není možný. A nebo, no a nebo si řekneme jinou věc, a to ne, není to potřeba, a nebo si řekneme, pole taky má nějakou hybnost. A ano, ono jí má. A není to nakonec nic zvláštního. Prostě pole má hmotnost, energii, hybnost, moment hybnosti. Všechny tyhle ty věci má. A, ta, a teďka se pojďme podívat, kde se tam vzala ta hybnost. Jo? Ona, ta hybnost, tam totiž na začátku už byla. A jenom teďka vám ukážu, kde je tam skovaná. Tak. Takhle se podívejme, jak tady vypadá ta naše úloha úplně teďka na začátku. Máme statickou úlohu, úplně statickou. Tady je takhle E. A takhle je tady H. Jo? No a je evidentně E krát H je nenulové podívejme se, kam směřuje takové E krát H. Tak E krát H směřuje tam. No jo, to bude možná ta hybnost, kterou to mělo už na samém začátku. A pojďme si to teďka možná trošku rozebrat. Ono možná jste si říkali, když jste koukali na pointingu v teorém, a není trošku škoda, že my integrujeme E krát H jenom přes plochy. A to nám jako nezajímá, jak jsou rozložený v objemu, no zajímá. Jo? Takže my teďka, my teďka si řekneme takovouhle myšlenku, s kterou teda přišli už jako těsně, těsně po Maxwellovi lidi. Co kdybychom řekli, že tohle ten vztah, kde ale pozor, neintegrujeme přes plochu, ale přes objem, takže je hybnost toho elektromagnetického pole. Můžeme to zkusit. Jo? Teď pojďme si ještě jenom rozmyslet, ono E krát H, jak tady vypadá E krát H, tak všechno jsou, to nějaké, nějaké, eh, všechno, všechno jsou to nějaké konstanty uvnitř, takže když bych si tady vzal takhle nějaký, nějakou plochu, uvnitř je nějaký objem, tak se můžete asi podívat, že integrál, tenhle ten, Tenhle ten nikam žádný výkon se tam nepřenáší, jo? protože jak ono to vypadá, to je E krát H, to znamená, to je vektor, který je zcela homogenní a směřuje takhle podél tamhle toho tau. No dobře, ale to, co vyteklo tady, zase vteče tady. Takže tenhle integrál je jistě nula. <kým> ale pozor, tenhle integrál, tenhle ten je různý od nuly. A má přesně směr toho tau nula. No a asi bychom potom mohli čekat, že přesně tenhle ten moment bude moc za to, že se tady pak bude moc stvořit Tenhle ta síla. A čili, jakoby, jak, jak vypadá Newtonův zákon, že jo, síla se rovná časové změně hybnosti. Jo? Takže, když bychom sílu zintegrovali v čase, tak dostaneme tu konečnou hybnost, kterou ten objekt nabil. Tak a pojďme, to, pojďme si to zkusit tady nějak vyhodnotit, takže nám to tady ještě tvrdí že bychom tady měli to vydělit, vydělit tady C0 na druhou, aby jsme dostali nějaké, nějakou elektromagnetickou hybnost. No a ten integrál nebude nijak složitý, jo? protože pozor, já to počítám ne v tom dynamickém stavu, já to počítám v tom stavu té statiky. Tam ještě se nic nestalo, ještě tam nikdo nedal ten zkratovací kolík. Jo? Takže tady to bude jako velice, velice jednoduché. Tohle to bude 1 lomeno C0 na druhou a bude tady to E krát H krát objem. Jo, protože tyhle ty nejsou funkcí souřadnic. Jo, a integruju jenom tady přes ten objem takhle. No a to se bude tedy rovnat 1 lomeno C0 na druhou, a tady bylo nějaké. Jaké tady, jaké tady bylo pole? Mohl by mi někdo napovědět, jaké tady bude pole? Měl jsem tam nějaké. Jasně, ale kolik bude ze sigma? Jenom jestli mi mohl někdo říct. Mám tam náboj sigma 0 na té horní elektrodě. Lomeno epsilon 0. Jo? Tady bude sigma 0 lomeno epsilon 0 krát nějaké to pole H0. Takhle. A e, tady ještě bude teda ten C0, tady bude ten objem. Takhle. A bude to celé do toho vektoru tau, tau 0. Jo? stejně jako ta síla. Tedy to E vektorově z H. Tak, teďka možná bychom si to mohli ještě upravit. Tohle to je 1 lomeno C0 na druhou, sigma, a tady si takhle to přidám, epsilon 0, mi 0, a tady si to změním na B0, V krát tau. Takhle. A tady to se mi, tady to se mi požere, Jo, protože rychlost světla, když bychom se tadyhle, to jsme někde měli napsáno, C0 je jedna lomeno odmocnina z epsilon 0, mi 0. Takže tohle to se nám jako nějak pokrátí tady. Takhle. Tak, a jak, jak ono to tady bude? Jak ono to tady pak bude vypadat? Tady to by to vypadá rozumně, protože podívejte se, my budeme potřebovat udělat čemu se rovná tenhle ten proud. Tenhle ten proud se rovná dQ podle dT na té, na té, na té horní elektrodě. Takže to můžeme zkusit. Tohle to bude nějaké, nebo když to, jak to, podle toho, jak to máme orientováno, tak to bude takováhle věc, minus d podle d t krát integrál, takhle možná plošný kolem té elektrody, tady kolem téhleté, téhleté věci, z čeho zro takhle sigma No tady nebudu to takhle tady komplikovat. Napíšeme to takhle sigma ds. Jo? Tady to je to je jak to. Tady škrábu dneska. Sigma, jo, ds. Tohle to je q na té horní elektrodě tady možná sigma 0, jsme si to značili, sigma 0, to je Q na té horní elektrodě a je to minus DQ podle DT, což je tahle rovnice. Jo, ten proud vytéká takhle sem, to znamená depodél normály, to znamená je to minus DQ podle DT. Pojďme si to tedy ještě rozepsat, to je minus tau 0, tady bude B0L, a tady bude teda on ten náboj, řekněme, že jako teď je to složité, jo? on samozřejmě se tady bude nějak přeskupovat ten náboj a bude to, bude to jako komplikované, ale my bychom asi mohli říct, no tohle je ve skutečnosti sigma krát S, takže S krát D sigma 0 podle DT, No a to asi vidíme, že, že to je v pořádku. Podívejte se na ty dvě relace. Tak l krát plocha těch elektrod je, je v objem jo, těch, mezi, těmi, mezi těmi elektrodami. B0, tady mám sigma 0, tady mám tau 0, ale pozor, tohle je síla. Tohle je síla a síla se musí rovnat d hybnost podle dt. Takže když bych chtěl zjistit hybnost, tak tohle to budu muset zintegrovat přes T, řekněme, od toho počátečního stavu do nějakého konečného stavu. No a co se stane, tak já to, já to teďka, teda, já to teďka tady napíšu, to znamená hybnost, a já tady napíšu takhle mechanická hybnost, jo? to je ta, která pohybuje skutečně s tím objektem. Tak ta bude, tu, to, já to tak napíšu. D podle DT z téhle hybnosti je, ta, je přímo ta síla, takže já tady napíšu, že bude platit, že P, a teďka už to nebudu, já tady napíšu, podel Tau, jo, bude to, budeme, mít tu, budeme mít tu hybnost podel Tau. P Tau bude takhle, v nějakém čase T minus P v nějakém, řekněme v mínus nekonečnu, jo, to znamená na tom počátku toho jevu, jo, tohle to je, to jsem jenom zintegroval tehle ten diferenciál, a to se rovná časovému integrálu ze síly, zase od mínus nekonečna do nějakého pozorovacího času t, takže to je integrál z tohohle, to je mínus b0 l krát s je v, a zase Mám tam úplný diferenciál toho náboje, to znamená, tohle bude takhle sigma 0 v, nekonečnu, v čase, v čase T minus sigma 0 v minus nekonečnu takhle. Jo? Tak, pojďme si to pojďme si to dopočítat, takže Řekněme, že ten náš pozorovací čas dáme zase do plus nekonečna co tím říkáme? No necháme to prostě úplně vyčerpat, ten systém. Jo, on ten, on ten náboj bude postupně protékat tím drátem, furt na to bude tlačit menší a menší síla. A já mě zajímá ta celková hybnost, kterou to, kterou to získá na konci toho, když už je ten náboj úplně vyčerpá. Takže asi bych měl se ptát na Sigma v nekonečnu. Tak, ale to sigma v nekonečnu je určitě nula, protože ten náboj se přece vyčerpal. Tohle to je ten originální náboj, který tam byl na těch elektrodách dřív, než jsem to spojil. Tady teda minus minus dá plus. Takže celková hybnost, kterou to získá, takže já tady tak napíšu P tau v nekonečnu, se bude rovnat B0 v a tady napíšu takhle sigma nula v mínus nekonečnu. To je sigma nula na počátku toho samého jevu. No, ale podívejte. To je přesně ta hybnost, která tam na začátku byla. Akorát, že byla uložena v elektromagnetickém poli. A teď jsem jenom celou předělal v mechanickou hybnost. Tady, tady byl nějaký náboj na začátku a to je moje sigma v mínus nekonečnu. Jo, čas se rovná mínus nekonečno. A tohle to je náboj, který tam je právě teď. Ale já ten děj nechám běžet hrozně dlouho, takže se pak ptám, a kolik je teda ta hybnost po tom, co jsem to nechal působit po nekonečný čas. No tak určitě tenhle náboj v čase T se rovná nekonečno je nula. Protože celý protekl tím vodičem a skompenzoval se ten kladný a záporný náboj, a žádný náboj tam už není. Jo? No a ty věci se přesně rovnají. A todíž hybnost se krásně zachovává a nás jenom překvapilo, že to najednou nějakou hybnost získalo, ale ono jí to nezískalo. Ona ta hybnost tam byla a jenom se přeměnila ta elektromagnetická hybnost na tu mechanickou hybnost. Nic více nestalo a krásně platí zákon zachování hybnosti. Tak, můžeme si ještě podívat na další případ. Já tady jsem, se jenom takhle si to tady nalistuju. Já jsem ho tady měl, myslím, připravený několik těch případů. Můžu vám, můžete si, vemu, vemu jeden, který není, který není v Griffithovi. Ale v Griffithovi je příklad, který prosím si zkuste, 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 zanalizovat. Je to taková variace taky například z Feynmanových přednášek z fyziky. A ta, ta věc je takováhle, velmi spojená s tím, co tady máme. Představte si, že máte solenoid, takhle, a po něm tečou takhle proudy. Jo? A vy teďka uděláte takovouhle věc, vy dovnitř, představte si, že dáte dovnitř takhle válec. Já to takhle nechám pokračovat. Nechtě, to je celkem jedno. Nechtě třeba konečný, to je, to je celkem jedno. Tady to je takhle kov. A tadyhle takhle venku bude taky válec, z kterého teďka vidíte jenom jako průřez. Tady to je taky kov. Ale ve skutečnosti jsou to dva koncentrické jako válce. Je to takový koaxiální, koaxiální elektrody. A mezi ty koaxiální elektrody jsem vsunul solenoid. Jo? Tak. A představte si, že já udělám zase podobnou, podobnou nepříjemnost. Já tohle to nabiju takhle nábojem třeba k plus. Já nevím, tady zase bude nějaké sigma, jo, nebo celkem třeba bychom mohli říct, tady to je nabito nějakým nábojem Q a tady to je nabito nějakým nábojem minus Q. Ten samozřejmě jsou to kovy, takže je to rozloženo na povrchu, ale to je celkem jedno. Tak, ta úloha je ryze statická, to znamená elektrostatickou úlohu, s tím, že zanedbám ty okrajové jevy, tak klasická Gaussova věta, prostě tady bude pole, které bude takhle nějak, jo? Od toho mezi těmi, takhle bude vypadat E. U toho solenoidu takhle bude a velmi homogenní H. Jo. A máme tady zase podobný máme tady zase podobný problém. Máme tady nějaké vektorově, vektorově orientované pole E krát e, e vektorově z H. Pojďme se podívat tady, jak vypadá E vektorově z H. A to se bude rovnat, řekněme, že tohle to je nějaké Z0 H0 a že tohle bude tedy E, bude nějaké e ro krát 0, ro ro takhle bude prostě vypadat to elektrické pole. Tak jak vypadá e vektorově z h? Takže to je e vektorově z h, tak to jde do minus phi. Takže tohle bude mít složku jenom takhle do phi. To E krát H se takhle bude točit kolem dokola. Jo? A teďka samozřejmě, když se nad tím zamyslíte, tak integrál přes plochu je určitě nula. Jo, tady se žádný výkon nikam nepřenáší. Pozor, integrál přes objem je taky nula, protože představte si, že bych to integroval tadyhle takhle přes ten objem, no ale teď vevnitř mám takovýhle vektor, tak ten se integruje na nulu, Jo, to je jasné. Prostě vevnitř mám takovéhle, takovéhle pole. Tak, takhle vypadá to E krát H. No tak když to integruju přes objem, tak dostanu nulu. Takže tam není žádná hybnost. Přesto se podívejte na zajímavý případ. Teďka nějaký zlomyslný člověk ten vypne prout v tom induktoru. No a začnou se dít hrozlivé věci. Protože my známe Faradayův zákon, a co se stane? Tak když vypnete proud postupně v tom induktoru, tak tady bude dH podle dt. Podle Faradayova zákona tohle začne budit elektrické pole, které bude takhle angulární. Jo? Rozumíme si proč. Co se stane? Tyhle válce se roztočí. Jo? Protože na ně bude působit takovéhle elektrické pole. Takže tehle se bude třeba, když tohle to vypnu, tak co tady bude? Bude integrál z EDL se rovná minus D fi podle DT. Teď řekněme, že mám nějaké fi a já ho snižuju, takže tahle derivace bude kladná, jo? protože ho snižuji, ale mám přední minus. Takže E bude působit takhle do Fí. A já teďka, já teďka říkám, no dobře, ale já tady mám nabité kusy kovu, no a na ně působí takovéhle pole, takže tenhle se bude točit takhle a ten velkovní se bude točit takhle. Jo? Takhle se budou rotovat. A já bych se mohl zeptat, no sakra pes, a to se teda nezachovává moment hybnosti. No ale on se samozřejmě zachovává, protože ho prostě obsahuje zase to pole. Jo. A když se ptáte ne na hybnost, ale na moment hybnosti, tak jenom uděláte to, co byste asi čekali. Tak jestliže e krát h je hybnost, tak r krát e krát h je moment hybnosti. Jo. A tahle ta veličina, si všimněte, že samozřejmě tady je nenulová. Jo? Jak jsme si říkali, že půjde to E krát H? No, půjde do složky φ. No, tudíž R vektorově s φ, to nám asi bude dělat moment hybnosti do zetu, nebo do té osy toho cylindru. No, ale to je přesně ten moment hybnosti, který pak dostanou ty elektrody, když se roztočí. Jo? Takže, to je, takže to všechno najednou začíná jako dávat nějak smysl, jak jsme na tom Ježíši, my, my už končíme, my už končíme, tak, tak dobře, tak máme pět minut, tak já tady jsem chtěl teďka spočítat příklad, který teda naznačím a zkusíme ho, když tak, dořešit příště. Ano, můžete. To by vadilo. To by vadilo, protože eh, to by vám taky někdy nemuselo vít, já to možná řeknu, já to možná řeknu ještě jinak. A je to dobrá poznámka. Pamatujte na to, že jsme v kontinuálním poli, jo? to znamená, to pole je nějak rozložené po celém prostoru, a je velmi rozumné třeba říkat, že já to teďka napíšu, a už jsme se o tom trošku bavili, řekněme elektrostatická energie, a to je, já se u toho chvilinku takhle zastavme. Elektrostatická energie. Tak je velmi výhodné a z pohledu jakoby polní teorie, řekněme, nebo z pohledu toho po, po polního pohledu na fyziku, je to dokonce naprosto nezbytné, aby jsme připustili, že ono existuje nějaké malé VE, které se rovná jedna polovina Epsilon E na druhou, a že to je joule na metr krychlový, a že tudíž ta energie je rozložená s nějakou hustotou, která se klidně může měnit z místa na místo. A to je úplně stejné. Já bych vlastně měl správně říkat: To e krát h lomeno c na druhou je hustota hybnosti v prostoru. A, je, a její integrál přes objem je nějaká hybnost. Jo? Ale jsem v polní teorii, takže já bych měl všechno určovat lokálně. Jo? A tohleto tedy je důležité držet uvnitř toho integrálu. Protože já říkám zase, ten moment hybnosti je tam rozložen s nějakou hustotou a ta se v principu může měnit z místa na místo. Jo? Takže na to opatrně a, a pozor, přesně to se tady bude dít. Proč se to tady bude dít? Protože to E podle tohohle zákona bude samozřejmě záviset na rádiusu. Takže ona bude jiná hybnost tady a jiná hybnost tady. Jo, ten, prostě už, už tam, byste, tam byste potom napočítal to jako chybně. Takže zkrátka, <coughs> berte vždycky ty vnitřky těch integrálů jako ty polní veličiny a ty integrální kvantity pak jako něco, co pak počítáme nebo co pak máme, řekněme, experimentálně přístupné. Samozřejmě ty hustoty pro nás nejsou experimentálně přístupné. <coughs> Dobře, ale tak. Tak já tady načrtnu už jenom ten příklad, který jsem chtěl tady vypočítat explicitně. Tamhle to si zkuste spočítat doma, případně je, když nebudete jako si stoprocentně jistý, že vám vyšel dobrý výsledek, tak je to vyřešeno v Griffithovi, tahle ta, tahle ta úloha. Tak a my si tady dneska načrtneme a příště dopočítáme úlohu, která v Griffithovi není. A je taky zajímavá, a bude, budete na ní mít potom příští středu domácí úkol, který vám nechám přes Vánoce. Představte si, že máme takovouhle úlohu. Máme magnetický dipólek, kraťoučký magnetický dipólek. Mohli, mohli byste si to představit taky, taky takhle. Je to nějaká velice malinkatá smyčka s proudem. Jo, a pro naše účely je tak malinká, že ji nahradím dipólovým momentem bodovým. Jo? A teďka, co já udělám, takhle představte si, že tady je takhle nějaká jako rovina a já takhle tady nahoru, takhle tady a tady, umístím kroužek vodiče, jo, malink, zase klidně tenoučký kroužek vodiče, tohle to je jenom takhle jako z průřezu, a ten nabiju nějakou hustotou tau nábojová hustota tau v kulombech na metr. Čili taky bych na to mohl koukat ze zhora, vypadá to takhle a ten, ten, magnetický dipol jde takhle a tady je to tau nula. A radši to budu držet teďka trošku nad tou rovinou. Hned si pak vysvětlíme, kde by tam mohly být nějaké nepříjemnosti. Ale uvidíme, že to není až tak až tak hrozný. Ale představte si tuhle geometrii. A teď já udělám nepříjemnou věc. Ten dipolový moment vypnu. Ten kroužek se samozřejmě roztočí, a já se budu ptát, kde je tam ta hybnost jo, a jak vypadá. Jo? Čili tady bude moment hybnosti, protože se to bude točit. A vy budete mít za úkol spočítat příklad, který bude velmi podobný ale bude realističtější, řekněme, nebo realističtější, tohle je dobře realistické, tenhle ten proud jsem prostě mohl vypnout. No, to jsem určitě mohl udělat a vy, vy budete mít takovou variaci, já vám to, víte co, já vám to tam na webu už dneska, ať se na ty můžete rozmýšlet, ale bude to až po Vánocích odevzdání. Vy budete mít takovouhle úlohu, která je podle mě jako hez, hez, hezčí. Představte si, že máte železnou kuličku. Jo, opravdu jako prostě dobré, do, dobrý, dobrý, magnetický materiál i docela dobrý vodič. A vy uděláte nepříjemnou věc. Vy, tu, vy to železo zmagnetujete a, a, takovouhle bude mít magnetizaci. Jo, bude to permanentní magnet. A ještě budete tak jako zlomyslný, že je to kovové, tak to tady nahoře takhle nabijete. Normálně ebonitovou tyčí. Jo? A teď uděláte krásný trik. Teď tuhle magnetizaci zrušíte. Jak byste zrušili třeba permanentní magnetizaci? No, že to třeba zahřejete nad kryjovou teplotu a ona zmizí. No a ta kulička se roztočí. Protože tam prostě najednou si spočítáte, že tady byl moment hybnosti pole a ten se nemohl nikam ztratit. Protože magnetizace se ztratila, Jenomže když se ztrácí magnetizace, tak je tam DF podle DT, to působí na ten náboj a ta kulička se roztočí. Jo? A samozřejmě získá ten moment hybnosti, který mělo to pole předtím. A tohle je vlastně variace na, na, na velmi podobné téma. Jo? Takže tohle to vám dneska nám na web, to si spočítáte jakoby povinně nebo za body a tohle si spočítáme příště.